První místo našeho pobytu. Podle Lonely Planet jedno z top míst. Realita ovšem je trošičku jiná. Apartmán chybu neměl. Je uváděn i v průvodci jako jeden z těch lepších, levných a hlavně perfektně umístěných. Vybavení skromné, ale pro krátký pobyt naprosto dostačující. Nejúžasnější byl ten výhled. Samozřejmě výhled do dálí, nikoli po celé. Některé stavební části prostě občas nevýjdou, třeba okno. Naproti tomu máme některé designové prvky. Třeba odvětrání. A jako bonus, uklidňující pohled do podhradí. Dole to tak idylicky nevypadá. Ale jinak tady mají všechno. Třeba wellness budku, nebo kadeřnický salon, jezírko zarosté lekniny, krásně využitý odpadkový koše a samozřejmě nádherný výhled na moře. Přímo proti škole je zeď krásně vyzdobená grafity. Naopak obrázky na školní zdi informují, jak to ještě nedávno mohlo vypadat. Nesmí chybět ani sociální zařízení. Veřejné záchodky zvenku nevypadají nic moc, ale realita uvnitř je zcela opačná. Diamanty v hajzlu. Co se týká občerstvení, i tady je nabídka celkem pestrá. Základem jsou místní obchody. Není to ani Tesco, ani Kaufland, ani nic podobného, ale jednoduché krámky, kde převládá zboží s neomezenou záruční lhůtou. Další možností je čerstvé ovoce přímo na ulici nebo na pláži. Vyhrává kokos anebo ananas. Street food tady má samozřejmě jinou, takzvanou hardkorovou formu. Ale soudě podle lidí, kteří před tím okulkem stáli, zřejmě to bylo dobré. My jsme seděli přes ulici a s údivem všechno pozorovali. Kalamáry v kariomáčce. Krevetky. Tady máme krevetky na česneku. A másilko samozřejmě. No a k tomu všemu ryžička. A dva škopíky. Dobrou chuť. Když se řekne pivo, tak to znamená pivo. A jedno pivo má 5% a 650 ml. Takže žádný půl litry nebo usraný 4 deci, ale pořádná porce. A měli jsme to včetně vzrušené debaty tří kolem jdoucích děvčat. Na pláži je to samozřejmě něco jiného, takzvaná těžká romantika, hod to ale nějakou korunu stojí. Co korunu? Mauricijskou rupii. No a ta poslední varianta je kafe a pivo v luxusním rezortu. A je po všem. Tak jsme to strestali. Potkáváme spoustu zajímavých lidí. Ať už to jsou místní neolové, kteří se většinou poflakují po pláži, nebo suří. Paparazzi se blíží. Všichni pryč. Mám tě točit, nebo tě mám vytočit? Plísnou. Kromě roztomilých
malých i velkých domorodců se tady našli i agresivní jedinci. Co na mě čumíš? Proč mě točíš? Šmaruj, šmaruj. Mě točíš? No foto, please. Tady bylo dneska velké prádlo. Pejsek to hlídá. Pokud hledáte to, co vám ukazovali v katalogu cestovních kancelářích, nebude toto místo zřejmě pro vás. Ale pokud chcete aspoň trošičku přičichnout, a to doslova a do písmene, k tomu, jak žije kreolská komunita, pak je to nejlepší volba. Today.